Obyvatele Strakonic trápí narůstající automobilová doprava. Že je situace vážná, potvrzuje i letošní sčítání dopravy, které v minulém týdnu proběhlo v rámci Evropského týdne mobility. Akce probíhala 4. zářijové pondělí mezi dopolední 9. a 10. hodinou. Zapisování se již tradičně ujali žáci základních škol ve Strakonicích. Měření probíhalo na nejfrekventovanějších křižovatkách u Hvězdy a u Bílého vlka, dále na hlavních příjezdových silnicích na Podcrpu, Volyňské, Katovické a Písecké. Podle statistiky projelo křižovatkou u Bílého vlka během jedné hodiny 168 nákladních vozidel. To je nejvíce za posledních 10 let. Naopak u osobních automobilů byl zaznamenán mírný pokles. Nejvíce zatížena je ulice Komenského a 5. května. Obyvatelé Strakonic mají jasno. Tuto problematiku by vyřešil desítky let plánovaný obchvat. Obchvat, který už se řeší asi celý, co jsem můj život na světě, takže asi neřešitelný pro naše město. Peníze nejsou, nebo se nechce, nedokáže to posoudit. To je opravdu to vyřešil, ale částečně, asi jíst něco na Volyni, ale myslím si, že otázka peněz to neumožní. Je to tu jako dost je tu kamionů a to bylo by třeba taky, aby jezdili nějakým obchvatem. V každém případě ten obchvat, kdyby byl, v každém případě, ten by tady hodně pomohl městu. Já jsem to kdysi počítal, tak během půl hodiny tady projelo 27 nákladních aut tady po mostě. No tak to je trochu moc.